Dobré dopoledne, dámy a pánové. My se dělíme o tu 20-minutovku tří, doufám, že to zvládneme. Jsme všechny tři trošku upovídané, takže tady, myslím, paní Dana nás bude muset usměrňovat. Nicméně, já bych uvedla vstup právě města Třebíče jako nositele projektu vybudování koordinačního centra práce na dálku a zejména objasnila důvody, proč se město Třebíč do tohoto projektu pustilo. Vy Třebíčáci víte, že v koncem 90. let nastala v našem městě kritická situace, která prakticky trvá dodnes, kdy nám padly největší fabriky, zejména Bopo a potom také Uniplet, a ztratilo se několik tisíc pracovních míst a máme pocit, že se město z tohoto ještě doteď nevzpamatovalo. Všechny vedení města od té doby, od toho konce 90. měst, přemýšlí, jakým způsobem by přispěli k zaměstnanosti ve městě. Za ta léta mám tedy ale pocit, že občané přece jenom poněkud přeceňují tu úlohu města v této oblasti, protože my máme několik málo možností. Jednou a základní z nich je územní plán, vymezení prostor ve městě nebo území, kde lze vybudovat průmyslové zóny, kde lze podnikat a tím pádem postavit nějaký výrobní podnik a lidi zaměstnat. Také samozřejmě můžeme za několik desítek milionů vybudovat tu průmyslovou zónu, ale potom máme minimální šanci sehnat investora, pokud nebude spolupracovat Czech Invest, ale vzhledem k naší vzdálenosti od dálnice pořád ještě mnoho šance není. Teprve, až se nám zkrátí cesta na dálnici pod čtvrt hodiny, tak se bude s námi Czech Invest bavit o nějakých investičních příležitostech. Druhou možností, která je, tak je třeba pronájem městských prostor podnikatelům, což samozřejmě děláme, úzká spolupráce s hospodářskou komorou, spolupráce na tom, že děláme linky městské autobusové dopravy, které umožní dopravu zaměstnanců do podniků, už nejenom na území města Třebíče, ale třeba i mimo Třebíč, kam dojíždí naši občané. Podporujeme cestovní ruch, propagujeme památky UNESCO, podporujeme zaměstnanost i v této oblasti. A mám pocit, že to už je skoro všechno, co můžeme ze strany města udělat. A proto, když na přelomu let 2011-12 přišla příležitost, že se můžeme spojit se zahraničním partnerem v rámci vyhlášené výzvy z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost a realizovat projekt, který jsme nazvali vybudování koordinačního centra práce na dálku, tak jsme do toho šli. Šli jsme do toho jako do dalšího možného příspěvku ke zvýšení zaměstnanosti v našem regionu. Zvláště když se jedním z partnerů, kromě Telework Association, našeho zahraničního partnera, stál také Krajský úřad práce v Jihlavě. Zjistili jsme, jak malá část populace uplatňuje, nebo jak na malé části populace je uplatňována právě tato jedna z forem flexibilní, forem práce na dálku, že se o tom prakticky mnoho neví. A postupem času já osobně jsem naše koordinační centrum přejmenovala na propagační centrum práce na dálku, protože opravdu během těch tří let, nebo téměř tří let,
to bylo o neustálém vysvětlování, propagaci, jak mezi zaměstnanci, tak mezi zaměstnavateli. A já pevně věřím, že tím projektem jsme malý krůček k lepší informovanosti našeho území, nejenom v městě Třebíči, ale měli jsme přesah do celého kraje, ale i za hranice kraje, že se to snad podařilo. A ještě jedna poznámka. Město Třebíč během celé té doby realizace, nebo téměř celé doby realizace projektu, bylo také partnerem projektu Rovnost šancí na Vysočině, který realizoval kraj Vysočina a který se týkal pro rodinné politiky. Zjistili jsme, že se krásně tyto dva projekty doplňují, protože forma práce na dálku je jedna z významných forem slaďování rodinného a pracovního života a zejména právě na různých akcích tohoto projektu Rovnost šancí na Vysočině naše koordinátorky se svými prezentacemi hodně zapadaly právě do slaďování rodinného a pracovního života. Tak. To je ode mě na úvod a předám slovo jedné z koordinátorek Petře Fortelné, která vás seznámí s cíly a potom také s výstupy tohoto projektu. Děkuji. Dobrý den, také za nás z realizačního týmu. Mě hodně pobavila prezentace pana Gogolína a vzpomněla jsem se na něho. My jsme se dneska, asi o 5. ráno přišla SMSka od kolegyně, vytiskni to a to, a já jsem jí odepisovala ano, a ona mi odepsala, ty taky nespíš. Takže my jsme na dnešek toho moc nenaspali. Ale jsem moc ráda, že jste přišli a vítám vás tady i za nás. Já vám teď představím ta fakta, to, co my jsme se tady snažili za ty 3 roky udělat a co po nás zůstane. Ten projekt vlastně fakticky začal 1. srpna 2012. A po této konferenci bude ještě 2 měsíce, nechci říkat dobíhat, bude trvat, můžete stále využívat ty služby, které vám představí. Pro nás byla klíčová právě ta mezinárodní spolupráce a ta hodně determinovala vlastně ty cíle našeho projektu. A možná i to, že jsme nemohli naplnit všechna očekávání, které na nás byla ze začátku kladena. Naše centrum, to jsme my, a náš projekt se svými aktivitami snažil podpořit nebo podporoval tyto cílové skupiny. Zaměstnavatele nejen z kraje Vysočina, uchazeče o zaměstnání, rodiče na rodičovské dovolené nebo vracející se po rodičovské dovolené na trh práce, osoby pečující o závislého člena rodiny nebo o osobu blízkou a osoby se zdravotním postižením. Jak jste slyšeli v prezentaci našeho zahraničního partnera, jsou to právě tyto skupiny, které jsou na trhu práce nějak znevýhodněni a práce na dálku jednou z možností, jak vůbec řešit tu složitou sociální situaci a skloubit tu práci a všechny ty životní okolnosti. Naše práce by nebyla možná právě bez mezinárodní spolupráce s Telework Association, thank you for that, a úřad práce, jsou tady jejich zástupci. Já bych chtěla opravdu z tohoto místa poděkovat, protože při šíření našich informací, myšlenek a akcí nám byly velkým partnerem. Děkuju. Spolupráce s Telework Association pro nás byla důležitá, zejména v té první fázi, kdy jsme sbírali zkušenosti. Oni mají 20 let praxe, kterou my jsme si od nich mohli vypůjčit. Samozřejmě nešla převzít jen tak, bez hladu a skladu, přece jenom kultura, historie, jsou to jiné podmínky a jsme se v té další fázi snažili vlastně to, co jsme se od nich naučili, přenést do našeho prostředí, které má svá specifika.
proběhla samozřejmě ta analýza v rámci pracovního trhu v České republice a ty možnosti, které máme. A největší část naší práce potom byla ta samotná propagace mezi všechny ty cílové skupiny, které jsem jmenovala. My jsme zjistili, že opravdu ta práce na dálku v první fázi potřebuje propagaci. Bylo tady hodně takových, řekněme, jako mylných představ, které bylo třeba korigovat. Práce na dálku není lepení obálek. Práce na dálku je práce, která vyžaduje určité dovednosti a my jsme zjistili, že ty dovednosti tady chybí. To povědomí ještě o té práci tady nebylo tak rozšířené. Slyšeli jste i z prezentace Petra Skondrianise, jak na tom jsme s flexibilními formami práce obecně. Naším takovým stěžejním výstupem je metodika implementace práce na dálku. Je to podrobný popis procesu zavádění práce na dálku do organizace. Takže pokud jsou tu zástupci firem, určitě můžou využít. Máme tady dokonce i metodika, který tu metodiku zpracovával, takže člověk nejvíc je povolený. Ta metodika prošla teď na podzim evaluační fází, kdy, po které jsme zapracovávali vlastně podněty ze strany zaměstnavatelů, takže momentálně je k dispozici aktualizovaná verze. Přece jenom je tam spousta částí, třeba technologie, které se neustále vyvíjejí a je potřeba tyhle věci aktualizovat. Další významným výstupem je webový portál. Je to taková informační platforma pro všechny naše klienty. Jsou tam informace jak pro zaměstnavatele, kteří tam můžou sdílet své zkušenosti, tak pro uživatele. My jsme se hodně zaměřovali právě na tu propagaci a osvětu, takže i prostřednictvím toho webu jsme vlastně informovali o všech našich vzdělávacích akcích, což byla školení a webináře. Pro firmy vznikl také software na podporu implementace práce na dálku, který je dostupný přes ten webový portál. Jeho nespornou výhodou je, že je v českém jazyce poměrně je jednoduchý a srozumitelný a je k němu manuál. Takže menším firmám určitě doporučuji, určitě snížíte náklady na počáteční implementaci. Dalším výstupem je potom mapa firem. A tady jsme narazili na drobné úskalí. Přitom, jak jsme se setkávali s těmi zaměstnavateli, tak jsme se dovídali, že ta práce na dálku se tady děje, ale tak nějak pokoutně, neoficiálně, a že se k ní nikdo tak jako nechce hlásit. My jsme si mysleli, že to bude něco prestižního být na mapě firem podporující flexibilní formy práce, ale všichni nám říkali, víte, my to děláme, ale na tu mapu nás nedávejte. Takže když zavítáte na ty stránky těch firm, které se k tomu přiznali, není mnoho. A já jsem moc ráda, že vlastně jsem ty zástupci těch firm přišli a můžete potom slyšet v panelové diskuzi odpoledne. Jinak proběhla ještě série 15 webinářů, což jsou taková školení na dálku. Bylo to právě pro lidi, kteří nejsou střebíči a z okolí, kteří se nemohli dostavit na naše prezenční školení. A ty videozáznamy jsou dostupné na tom webu. Snažili jsme se, aby těch 15 témat pokrylo všechno to nejdůležitější, co potřebujete, když s prací na dálku začínáte. Takže pokud vás to zajímá, ty záznamy jsou tam ke stažení. A ještě ve spolupráci s panem Michalem Martuchem, který je také hostem naší konference, tak vznikla kniha Řízení vzdálených pracovníků a tu jste obdrželi vlastně v těch informačních materiálech. V rámci projektu také vznikly tyto analýzy, s jejich výsledky vás potom seznámí autor pan Surý v následujícím příspěvku. Indikátory, to jsou ta čísla, která se vykazují v Evropské unii, ale pro nás to nejsou čísla, pro nás jsou to ti lidé, kteří nás navštívili, kteří využili naše služby. Je to těch 564 podpořených osob.
ale nezahrnuje to další lidi, kteří vlastně využili služby našeho webového portálu, navštívili nás osobně v našem centru a kteří vlastně si ty naše informace vyslechli na různých konferencích. Takže já můžu říct, že to číslo bude minimálně dvojnásobné. To je naopak parketa moje. Dobré dopoledne, dámy a pánové, vítám vás i s jménem Třebíči a jsem velmi ráda, že máte zájem poslouchat vlastně to, co jsme připravili. A já nyní přicházím s takovou krátkou praktickou věcí, pak se ještě Petra zpátky dostane ke slovu. Já ten svůj vstup začnu drobným příběhem. Když jsem v červenci roku 2013 nastoupila jako tajemnice na městský úřad do Třebíče a procházela jsem úřadem a seznamovala jsem se se všemi možnými aktivitami, tak jsem zavítala také do kanceláře, ve které byla spousta mladých žen a ptala jsem se, co dělají a oni říkali, že pracují na projektech, na jakých projektech, koordinační centrum práce na dálku, no panečku, to zní zajímavě, a co úřad? Úřad nevíme. Úřad zatím nic, jsem říkala, no pro pána, tak přece, když tady máme takový projekt, tak to by bylo, aby úřad do toho nešel. No jak myslíte, paní tajemnice? Neposlouchala jsem úplně dobře to v uvozovkách myšlené varování, nicméně řekli jsme si, že to zkusíme, protože když máme takový potenciál, navíc já jako manažer ve veřejné správě pracuji už nějaký ten pátek a podobnou ideu jsem měla už na krajském úřadě v Jihlavě. Tehdy mě ale mý kolegové zejména právnického vzdělání přesvědčovali, že těch nedotažených věcí je tam tolik, že bychom mohli tak strašlivě a nepříjemně narazit na zákon tu o finanční kontrole, tu na obavy veřejnosti, co tam vlastně v té pracovní době děláme, že jsem tehdy z toho vycouvala a řekla jsem si dobře, pro práci na dálku na krajském úřadě ještě nenastal prostor. Proto jsem byla velmi ráda, že jsme vlastně mohli s kolegyněmi vyzkoušet to, co oni nabízeli firmám, i přímo u nás na úřadě. My jsme si řekli, že pojmeme práci na dálku jako jakousi výhodu. My ve veřejné správě toho svým lidem, kromě stability, která někdy je výhodou a někdy je velkou nevýhodou, že jim toho mnoho nemůžeme nabídnout. A proto zkusíme možnost práci na dálku nabídnout jako benefit. Jako výhodu, kterou ber nebo neber, když ji využiješ, můžeš to právě jako onu výhodu uplatit. A protože máme na úřadě mnoho kolegyň, kolegů, kteří potřebují a zaměřují se na sladěvání osobního a pracovního života, tak jsme zkusili vlastně práci na dálku pojmout jako jeden z nástrojů pro sladěvání. A teď jsem šla zpátky. Tak. Jedním z cílů, na kterém jsme se právě společně dohodli, bylo ověřit ty metodiky, které kolegyně nachystaly v praxi a případně si nachystat jakési ostré nastavení práce na dálku do našich vnitřních směrnic. Jakže jsme to udělali? Nejprve ten první, to přípravné práce jsme dělali v průběhu 3 měsíců, byl to říjen, listopad a prosinec roku 2013, kdy byla ustavena skupina, kterou vedla paní magistra Kazdová, která je tady také přítomná jako šéf personalistka, která vytvořila svůj pracovní tým a na základě mého zadání vlastně zkoušeli se úřadu ptát a zároveň nastavovat všechny ty důležité věci, které jsou z právního a organizačního hlediska nezbytné. Cílem té pracovní skupiny bylo vlastně vytvořit parametry pilotního provozu, který pak následoval v tom dalším půlroce. Tady se objevila ta první překvapení, skoro to vypadalo, že o práci na dálku na úřadě v Třebíči má zájem tým koordinačního centra práce na dálku, tajemnice a několik málo zvláštních lidí. Takže jsme museli a uvědomili jsme si, že když někomu nabízíte dárek a dostatečně mu ten dárek nevysvětlíte, tak on ho častokrát ani vlastně nechce. A má pocit, že je to něco, čemu by bylo možná lépe se vyhnout. Proto jsem kolegyně pozvala na poradu s vedoucími odborů, aby vysvětlili, o co půjde, že to není žádná skrytá forma kontroly, nedůvěry či já nevím čeho, že je to opravdu možnost,
kterou když budou chtít, tak jim může pomoci slaďovat osobní a pracovní život, mohou právě organizovat svůj čas pracovní tak, aby mohli být dostatečně efektivní. No prostě chvíličku to trvalo, poslali jsme do úřadu ještě písemné informace, aby to kolegové slyšeli i viděli, slyšeli z porad, viděli napsané černé na bílém. No a dostali jsme se vlastně do fáze, kdy opravdu po tom prosinci 2013 jsme spustili pilotní provoz a z té počáteční nedůvěry a z toho já mám radost velikou, jsme se dostávali k tomu, že kolegové říkali, jo, práce na dálku, taky to dělám, taky to děláš, to je dobrý, zkus to využít. V tuto chvíli máme zhruba, takhle to tedy vypadalo, ten pilotní provoz a od 15.7. jsme vydali směrnici, vydali jsme všechno možná další doprovodná sdělení, kolegové práci na dálku využívají, tady je graf, který dokumentuje ten pomalu rostoucí zájem a já jsem si jistá, že i po této konferenci možná ještě některé další z našich kolegyň a kolegů zájem projeví a my jsme velmi šťastné společně s koordinačním centrem na dálku, že si to v tom reálu můžeme opravdu odzkoušet a my to tedy neumíme měřit zatím úplně, produktivita práce ve veřejné správě není úplně snadno měřitelná, ale když vidím spokojenost těch svých kolegů, kteří práci na dálku využívají, tak si říkám, že to byl krok dobrým směrem, určitě ho budeme propagovat dále. Tak tady z mé strany a předávám mikrofon. Pracovníků pracujících z domova ze 7 odborů a z jednoho oddělení a za tu dobu od 1. července do konce února jsme odpracovali 316,5 dne z domova. My jsme se na konci toho pilotu ptali našich kolegů, kteří se do toho pilotu zapojili, jak to vnímají a co jim to dalo. A je to přesně to, co říkala paní tajemnice, oni nám to potvrdili a to je to, co nás těší, že mají ten větší klid na práci, že jim to umožňuje sledovat osobní a pracovní život a sice to není objektivní ukazatel, ale subjektivně oni vnímají, že pracují efektivněji. A já jsem chtěla říct několik příběhů od nás z úřadu, ale trochu nás tlačí čas, tak jenom za jeden příklad za všechny. Naše paní mzdová účetní, ta se to chválí velice, ona většinou pracuje pátky z domova. Ona říkala, že udělá tolik práce tím, jak ji nikdo neruší, protože to je nejvytíženější osoba na úřadě, prostě jí se dveře natrhnou, pořád jí zvoní telefon a pro její práci to soustředění je velice důležité. Jinak máme taky kolegyně třeba, která dojíždí z Brna každý den. Dovedete si představit, kolik času stráví na cestě. Ona má dvě malé děti a pro ně prostě ta výhoda toho, že můžete dva dny pracovat z domu, je opravdu veliká. A já jsem si dovolila jim ráda ty osobní věci. Takže to sledování osobního a pracovního života může mít aspekt nejen ten rodinný, ale pro mě má třeba tenhle. Já strašně ráda jezdím na kole a prostě, když sedíte celý den v kanceláři a venku svítí to sluníčko, tak je to prostě, tak vás ty nohy svrbí. A já jsem strašně ráda, že můžu sladit tu práci a ten svůj velký koníček. A jak říkala Shirley, my jsme se o tom bavili, kde vás napadají ty nejlepší nápady? Je to v kanceláři? Většinou ne. A já mám teda zkušenost, že když si odskočím na ty dvě hodiny na kolo, že se opravdu vrátím svěží a většinou mě na tom kole i něco dobrýho napadne. Jinak my jsme ještě další takový poznatek, co jsme zjistili během toho pilotu, že každý člověk má svůj důvod, proč to nejde. A ten důvod je někdy velmi takový osobní a skrytý. A může to být třeba uhlí. My jsme od jednoho kolegy slýchali, že prostě jako práce z domova nemůže. Že opravdu to jako nejde a že to nechce.
A potom se tak úplně mezi řádky zmínil o tom, že by jako musel v zimě si kupovat víc uhlí, že by musel jako doma topit a že tomu jako nevyhovuje. Takže opravdu mluvte s těmi lidmi a hledejte ty jejich osobní důvody a hledejte ty způsoby, jak takové věci jako ošetřit. Protože já mám teda na závěr velmi pozitivní zprávu, že každý člověk má svůj důvod, proč by to jít mohlo. A i u tohohle kolegy jsme ten důvod našli. Takže to má happy end. A já vám moc děkuju za pozornost. My jsme tady k dispozici, máme tady k nahlédnutí i tu zprávu toho vyhodnocení té pilotní implementace a jsme tady proto, aby jsme zodpověděli vaše otázky a paní tajemnice potom v té panelové diskuzi odpoledne se ještě té naší zkušenosti bude věnovat. Děkuju. A já ještě ukrojím minutku poslední z té naší prezentace Střebícké radnice a poděkuju. Poděkuju především celému projektovému týmu, v čele s Evou Poláchovou jako projektovou manažérkou za celou realizaci projektu, za přípravu dnešní konference, ale nechci zapomenout poděkovat taky Dagmar Molákové, která je vedoucí odboru rozvoje a která celý ten projekt táhla celou tu dobu taky a byla významným členem tohoto týmu. A samozřejmě poděkování velké znovu a znovu patří našim zahraničním partnerům Shirley a Petrovi. Moc vám děkujeme.